Vítám vás u dalšího dílu pořadu Magická sedmička. Dnes se po opravdu dlouhé době zaměříme na zaklínadla. Jak jste si jistě přečetli v názvu, dnes se budeme bavit o nejhorších kletbách, respektive těch nejzlejších. V tomto žebříčku jsou téměř výhradně kouzla, jejichž používání slouží k páchání zla, bolesti nebo čistě činností vedoucí k osobnímu prospěchu. Do videa jsem kouzla vybíral tak, aby jejich původní účel byl alespoň do jisté míry zneužitelný nebo přímo zlý. A tak kouzla, která mohou sice způsobit bolest, smrt nebo jinou újmu, ale zároveň jejich použití naprosto běžné, do tohoto žebříčku prostě nepatří. Například takové incendio, které by sice dokázalo způsobit požár, může zapálit dejme tomu i člověka nebo nějaké zvíře, ale běžně se používá k rozdělání ohně v krbu nebo zapálení svíčky. Zároveň jsem nezahrnoval běžná bojová kouzla, která byla používána třeba pracovníky ministerstva nebo i členy Brumbálovy armády Fénixova řádu, protože si myslím, že jejich primární účel nebylo to zabití. To, jak na to pohlížím já, je čistě subjektivní, takže váš žebříček může být úplně jiný a můžete mi ho napsat do komentáře. Teď už ale pojďme na to, co jsem do dnešního videa vybral já. Zapomeňte a paměťová kouzla. Tato zaklínadla mají pochopitelně obvyklé využití. Primárně se používají na úpravu paměti mudlů, aby zapomněli na kouzla či fantastická zvířata, která nedopatřením zahlédli. Není ale pochyb o tom, že tato kouzla jsou velmi snadno zneužitelná. Paměť totiž můžete upravit komukoliv a pokud jste dostatečně zběhlí v tomto oboru, nemusí se nikomu podařit odhalit, že jste něco takového učinili. Toho také využil několikrát pán zla. Kdy například umístil do mozku svého strýce Morfina myšlenku, že zabil mudlovskou rodinu Redleyových, přestože to Voldemort udělal sám. Dalším krásným příkladem je Zlatoslav Lockhart, který dokázal upravit paměť mnoha schopným kouzelníkům, kterým následně ukradli jejich hrdinské činy a pověst. Problém je také v tom, že prolomení takových paměťových kouzel může nenávratně narušit myšlení člověka, stejně jako to dokáže způsobit i nesprávně vyvolaná kletba, jak víme z konce druhého dílu. A je také těžko říct, jestli se dá proti úpravám paměti nějak bránit. Možná tím, že byste svoje vzpomínky uchovávali a používali je třeba k prohlížení v myslánce. Legilimens. Technika nitrospitu je složitá a k jejímu ovládnutí rozhodně nestačí jen pouhé zaklínadlo. Nicméně kdyby nebylo, nemohl bych tuto techniku do videa zahrnout. Tato kletba vám za jistých okolností dokáže zobrazit myšlenky jiného člověka, respektive jeho vzpomínky. A pokud jste v této technice zběhlí, do jisté míry si obejdete i bez této kletby a můžete k tomu používat čistě svůj zrak a pohled do očí. Třeba pán zla byl schopen ve většině případů odhalit, jestli mu někdo lže. V každém případě jde o získávání informací dost nepříjemným způsobem, nehledě na to, že může směřovat k dobrému cíli. On se vám totiž v hlavě téměř doslova někdo hrabe. Vy to vnímáte a snažíte se s tím bojovat, což se vám sice může podařit, ale i tak se rozhodně nějaký ten střípek k tomu, kdo kouzlo vyvolal, dostane. A i takový maličký kousek vaší minulosti vás dokáže zničit. Každý bychom asi našli něco, na co nejsme hrdí. Imperio. Toto zaklínadlo vám umožní ovládnout něčí mysl a rozhodování. Pokud nejste opravdu silní a schopní s kouzlem bojovat, může si s vámi jeho sesílatel dělat téměř co chce. Nejlépe kouzlo v příběhu ilustroval zřejmě falešný pošuk Moody, který ve čtvrtém díle, tedy Ohnivém poháru, toto zaklínadlo zkoušel na většině studentů. Snažil se jim vysvětlit, že tomu lze vzdorovat, pokud jste dostatečně silní. A právě Harry byl ten, komu se to podařilo. Pokud kouzlo použijete, je to spojeno s hřejivým pocitem, který jakoby z vašeho mozku proudí do hůlky a odtud do mysli člověka, kterého chcete ovládat. Možná, že pocit je to příjemný, avšak následky použití této nebo dvou dalších kleteb, tedy kleteb, které se nepromíjejí, vás mohou dostat na zbytek života do vězení, tedy do Azkabanu. Crucio. Crucio nebo Cruciatus je druhou ze seznamu neodpustitelných kleteb, nebo chcete-li kleteb, které se nepromíjejí. Toto kouzlo slouží k opravdu drsnému mučení. Ale pozor, nikoliv k zabití. Pokud budete kletbou zasaženi, bude vám působit nesnesitelné bolesti. Budete tak trpět do té doby, než se sesílatel smiluje, nebo dokud nezešílíte. Seslání kouzla je sice zřejmě poměrně jednoduché, ale aby fungovalo správně, musíte chtít způsobit bolest. Opravdu vážně musíte chtít, aby ten člověk trpěl. A to je znak opravdu černé magie. Avada Kedavra. Vražedná kletba, která je asi tím nejznámějším zaklínadlem z Harry Potter univerza.
Svým způsobem je toto kouzlo daleko milosrdnější než některá další v tomto žebříčku. Nezpůsobí totiž žádnou bolest, jen smrt. Záblesk zeleného světla, zasvištění a zasažený padne k zemi mrtvý, bez toho, aby se na jeho vzhledu kouzlo nějak projevilo. A jak jistě víme, zásah tímto kouzlem přežil jen jediný člověk. Sektum Sempra. Možná jste nečekali, že toto zaklínadlo u mě překoná vražednou kletbu. Ale jak říkal jeho popis v učebnici Prince dvojí krve, je určeno nepřátelům. Kouzlem Avada Kedavra chcete člověka nebo jiného tvora usmrtit. Ovšem kouzlem Sektum Sempra docílíte nejen smrti, ale především toho, že před tou smrtí váš cíl bude trpět. Kletba vytvoří na těle hluboké řezné rány, ze kterých postupně krvácíte. Pokud tedy hned nezakročíte a nepoužijete protikouzlo, které zní skoro jako když zpíváte. Kletba i protikouzlo jsou vlastním vynálezem Severuse Snape'a a není úplně jisté, kvůli komu je vytvořil. Dost možná ale James Potter byl ten, na kom by tohle kouzlo vyzkoušel. Zložár. Možná se to na první pohled nezdá, ale zložár opravdu dokáže natropit obrovské škody a zahubit mnoho lidí najednou. Jde o všespalující oheň, který se jakoby živí vším, co spoliká. Se zložárem je to trochu jako v pohádce Hrnečku vař. Na počátku vám z hůlky začne tryskat drobný oheň. Ten se čím dál zvětšuje a zvětšuje a dokud neřeknete dost, tedy pokud nejste opravdu schopný černokněžník, dost pravděpodobně se vám vymkne z rukou. Toto zaklínadlo se pak nekontrolovatelně šíří a ničí vše, co mu přijde do cesty. Proto by se ho většina kouzelníků a čarodějek ani nikdy nepokoušela použít. Navíc ani nevíme, jak kouzlo zastavit, protože voda a kouzlo Aquamenty na něj prostě neplatí. Zložár je natolik mocný, že dokáže zničit i Viteal, jeden z nejčernějších výtvorů magie. A také dost pravděpodobně dokázal zničit komnatu nejvyšší potřeby v Bradavicích, ve které byl vyvolaný jediný tento oheň, který jsme mohli v příběhu zahlédnout. Líbil se vám můj žebříček? Pokud ano, můžete dát videu like a samozřejmě nezapomeňte na odběr, pokud chcete vidět podobná videa o Harry Potter světě. Pokud chcete kanál přímo podpořit, můžete k tomu využít tlačítko připojit se a rovněž mi můžete napsat nějaký návrh, o čem byste chtěli vidět nějaké další video. Já už teď jenom doufám, že se uvidíme u další Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.